Takže přátelé, vítám vás u dalšího videa. No, v dnešním videu to bude první díl fotbalového poutníka. Fotbalový poutník. První díl. Fotbalový poutník. První díl. O čem tato série splývá? No, je o tom, že se prostě budeme koukat na fotbaly a to je vlastně všechno. Celým Brně, Jihomoravském kraji. A o čem vlastně tento první díl bude, Džanku? Vysvětli nám to. Začneme na té nejvyšší úrovni, na té nejvyšší úrovni českého fotbalu, kde můžeme být. Začneme zápasem Zbrojovka Brno, Mladá Boleslav. Víte, já jsem takový jako typický Brňák, jo, prostě když se Zbrojovce daří, tak je nejlepší klub v Česku, když se nedaří, tak je úplně na hovno. To je prostě Brňák, jo, třeba i u Komety, jo, když se daří, tak jsou super, když se nedaří, tak jsou na hovno. Prostě typický Brňák. Nikdy jsem na Zbrojovce nebyl, ani na žádném zápasu první ligy, ani druhý. Takže uvidíme, jaký to bude a Snad to bude dobrý, snad se to užiju. Takže vidíme se na stadionu. Takže přátelé, nyní jsem na stadionu a jsem na sektoru R, takže dobrý. Teď mě zajímá, kolik dojde těch Boleslaváků, ty vole. 3, 4. Ty vole, takže teď jsem právě na sektoru R a je nás tu zatím 4. Takže jenom na tady tomhle sektoru, ale tak ono se to rozjede, ono je kolik, 15, 10, no to je ještě 50 minut. Tak uvidíme, no. Dám takovou predikci. Myslím si, že to bude 3-1. Brojovky dá Řezníček Ševčík a ten třetí podle mě... Za mě Kohoutek dá gol, ale mu nahraje. Takže uvidíme. A od Boleslavy... Asi podle mě bude vlastní, nevím. Uvidíme. Tipuji 3-1 pro Zbrojovku. Tak zatím, kdybychom hodnotili třeba takový sedačky, ty vole, tak jim dám asi 2-3, protože jsou špinavý jako prase. Ale tak to nehodnotím, tak hlavně důležité je ten fotbal. Takže přátelé, koupil jsem si pití, stálo 40 korun. Jsem si chtěl koupit ty klobásu, ale oni tu nemají klobásu, ona je vyprodaná, to je prostě skandál. Tak máme tuhle točenou limonádu. Chutná to jako birel. Ale jo, dobrý. To nevymyslíš, ty vole. Tam je 6 lidí. V sektoru hostů. 6 až 8, ty vole. Musím přiznat, že atmosféra je to slušná, jako i když je tam docela málo lidí, tak je to hodně slušná atmosféra. A je šance. Nesmí. Dobře. Jo. Ajajaj. Prase. Dizňo. Ježiš. Nesmí padnout. Dobrý. Je tam. Jaková škoda, 1-0 teď vede Boleslav. Gola dával, kdo? Škoda, myslím, ne? Ne, to moc. Půj to, čepuj to. Ty vole. Takže poločas 0-1 pro Boleslav. Nakonec dával Škoda. Uvidíme, podle mě to obrátil. Je tam! Jo! Klausár! Je to tam! Gól! Pojď, hlavně dej to. Čepuj to! A rok! Tělo, dobře. Střílej! Ty vole! Nervák, jsou nervy, ty vole. Je to gól! Jo! Ty vole! Je tam! Pojď.
Že to bude gol, to bude gol. Ty vole, jsi něco zklamal teď. Dej to, dej to, dej to, dej to, dej to! Dej to, dej to! Jo! Jo! Je to tam! Jo! Úžasné. Mám pro vás finální hodnocení. Atmosféře, tady jsem se docela dlouho rozhodoval. Jestli dát 8 nebo 9, 10 určitě ne. A hlavně atmosféra v kotli byla výborná, byla neskutečná. A i tribuny ze severu, což jsme byli my, když tam bylo, no nebylo jich tam málo, bylo jich tam docela i slušně nějak přes 80, přes 100. Jestli chcete, tak to je jenom beďar, jo? Nikdo mě nezmlátil, nebojte se. Nakonec tomu dávám, jakože dlouho nebudem na tomhle nějakým fotbale prvoligovým, takže tomu dám, překvapivě tomu dám 9 z 10. 9 z 10, ano, 9 z 10 je docela ostré, kontroverzní, ale jakože skandovali furt, i přestože většina lidí odešla, tak ten kotel skandoval. Občerstvení, tady to bylo těžký, víte co, dám tomu 7 z 10, jelikož to pití mi chutná jako berel, jako jo, ale věřím, že ta klobása může být úplně výborná, jo, ale zatím tomu dám, mám mezi 6 až 7, ale dám nakonec 7. Takže dohromady zbrojovka získala 16 bodů z 20, což je docela slušný na to, že je to první díl série. Takže to by bylo všechno, dámy a pánové, v příští díle se podíváme na opačnou stranu české fotbalové pyramidy a na tu úplně nejnižší soutěž, která v Česku ve fotbale jde odehrát. A to třetí třída. Uvidíme se příště, dejte like, sledujte mě a u dalšího videa zatím čus.